Pokud jste procházeli 16. září předpolednem náměstím Palackého, určitě jste se nestačili divit. Průvod dětí ze základní školy Komenského, oblečených v barvách kontejnerů na tříděný odpad, přitáhl pohled všech kolem jdoucích. Tento den se po celé dopoledne při projektovém vyučování připomínalo, jak důležité je třídit odpad. Žáci si zdobili své třídy, tvořili plakáty a plnili projektové úkoly. Mladší děti malovali na chodníku před školou, starší si vyslechli přednášku pracovníků firmy Ecocom. Mimo jiné se dozvěděli, jaká je skladba domovního odpadu. V průměrné české domácnosti tvoří 22% papír, 13% plasty, 9% sklo, 3% nebezpečný odpad, 18% bioodpad a 35% je všeho ostatního. Každý z nás ročně vyprodukuje asi 150 až 200 kg odpadu. Pokud se naučíme odpad správně třídit, umožníme recyklaci více než třetiny tohoto množství. Za rok tak každý může vytřídit až 30 kg papíru, 25 kg plastu a 15 kg skla. Z toho je vidět, že projektové vyučování na školách v tomto směru hraje důležitou roli. Děti se tak hravou a nenásilnou formou učí odpovědnému přístupu k našemu životnímu prostředí. Na závěr projektového vyučování pod názvem Barevný den se všichni žáci školy sešli ke společnému fotografování na sokolišti. V rámci Evropského týdne mobility uspořádal Dům dětí a mládeže zábavné odpoledne na náměstí. Děti tu měly možnost zúčastnit se soutěží a her s dopravní tematikou. Závodili na koloběžkách, na dětských šlapacích vozítkách, na kolech po slalomové dráze. Házeli na cíl a jako obvykle měli možnost malovat pastelkami na papír nebo křídami na asfalt. Pro špatné počasí neměla akce příliš velkou účast, ale kdo se přece odvážil v sichravém počasí přijít, určitě nelitoval. Za trochu zábavy dostal ještě pěknou odměnu.